Karina Frankola. Dobrý večer. Já první chci poděkovat, že jste přišel a že občas vážně, nebo často vážně uvažujete nad tím, že byste kandidoval. Protože si myslím, že jste osobnost, kterou svobodní můžou potřebovat a může se hodit. A můj dotaz je teda méně vážný. A jestli by za vás na Hradě byl Big Beat a jestli byste tam ještě pořád hrál. Jestli by byl Big Beat na Hradě? Místo času. Ne. Teď se je zajímavý, já jsem dneska tuhle otázku dostal e-mailem. Tam byla první otázka, jestli zavedu Big Beat na Hradě, jestli zruším jazz na Hradě, nebo jestli bude obojí, a nebo jestli tam zavedu ještě kromě toho cymbálovku a tak dál. No, já teda musím říct jednu věc. Big Beat na Hradě tam nebude a zruším i ten jazz na Hradě. Prostě jazz na Hrad nepatří mezi papaláše a Big Beat už vůbec ne. Nic takového, s ničím takovým nepočítejte. Já si nepotřebuji takové věci kompenzovat v práci.